Divadelní adaptace jedné z nejkrásnějších básnických skladeb české literatury, Romance pro křídlovku od Františka Hrubína, se představí v Kladně. Proč jsem už dnes starší o život, který teprve přijde? Již osmá novinka letošní divadelní sezony odstartuje v sobotu 6. května. Režisérské taktovky se ujal Miroslav Hanuš. Jsou tam věci, které všichni potkáváme. Lásku, třeba tu první. Chcete zvést? Od vás vždycky. Vy jste hanbář. Třeba první smrt, kterou potkáme, když vám umře dědeček a vy u toho jste. A začnete přemýšlet o tom leitmotivu, který Vojta pořád říká. Život byl vždycky dar nad mé síly, kdykoliv jsem byl sám. Myslím, že tuhle myšlenku sdílejí všichni a že tady se můžeme nad ní jako společně trošku zamyslet, trošku se s tím vyrovnat a přitom zažijeme něco hezkého a vtipného, takže se budeme i bavit, ne ve smyslu, že budeme umírat smíchy, ale že prostě budeme něco spolu prožívat. To je pro mě velký smysl divadla. A myslím si, že tím, že se Kladeňákům znovu otevřelo velký divadlo a znovu začal fungovat jakoby soubor ve velkém smyslu, s kterým se krásně pracovalo, protože tady začíná něco novýho, velký počet lidí se vyměnila a jsou tady jakový pionýrský doby, takový jako nadšení a velká touha hrát a říkat něco k nějakým tématům. A když lidi přijdou, tak tohle si hodně užijou. Na představení vás zvou i herci činoherního souboru. Všechny vás srdečně zvu na premiéru Romance pro křídlovku. Mám tu věc moc rád a doufám, že ji budete mít stejně rádi. Hledal jsem ho dvakrát v Praze, ve škole. A ani jednou jsem ho nenašel, už mi to začíná být divný. Právě tím, jak stárnu, tak se strašně rychle dojmu nad něčím, ale já bych právě chtěla pozvat všechny, ať to přijdou se mnou zkusit, jestli se taky takhle hezky dojmou. Vážně, já si myslím, že to je moc pěkný, tak přijď. Pojď ven. Aspoň na chvilku. Aspoň dozadu na zahradu. Nechte mě být. Bude to inscenace, které si všichni budeme vážit, si myslím, bylo to mimořádné zkoušení a myslím, že ta inscenace má opravdu potenciál být velmi krásná a dojemná. Ty jsi nějaký mužský. Neblbněte. Přijdeš přece. Byla to krásná spolupráce a k tomu textu, no, je takovej obyčejný a hrozně pravdivý a to si myslím, že je to nejhezčí na tom. Podívej! Prstýnek. Chceš taky takovej? Co jste říkal, Mirku? Pardon, já to ještě nemám hotový, tak já si to jdu dodělat. Pane Merka. Ale jo, vždyť už jde. Nebude mít zima? Ne, tady máte šálu. Já jsem v tomhle divadle strávil před 25 lety 30 let. No a po 25 letech se vracím tady na tom jevišti umřít. A doufám, že jenom na tom jevišti, že mě to ještě nějaký čas vydrží. A tak vás taky zvu. Přijďte se podívat, jak mě to hraje i po 25 letech. Nebude mi zima. O hudbu se postarala Gabriela Vermelo. Si tady do divadla pozvali, já tady hostuji na jevišti představení a skládala jsem hudbu pro to představení. Písnička taková ta ústřední, Ujezdky Hřbitovy, vlastně text je původně vzatý z filmu. A já jsem teda vytvořila novou melodii na to. Je to hotový, přijďte se podívat, je to krásný. Skvělý. Řekl bych, že je to jedno z nejhezčích představení, které jsem v poslední době viděl.
Bylo to hezké, bylo to smutný teda, skoro slzičky ukápaly, ale jako super, úplně super. Mám teda v životě tu smůlu, že takovýhle zásadní díla Rubín a Máj ke mně přichází dosti pozdě, takže ke mně to přichází teď, tak jsem z toho hodně chycený, pěkný. No, mně se to taky moc líbilo, protože se mě to dotklo, je to můj život, viděla jsem v tom prostě smysl a všechno, co bylo dřív a co se zase vrací a opakuje, takže děkuju moc za ten zážitek. Bylo to emotivní hodně.